je asi poslední, nebo jeden z posledních hezkých víkendů v letošním roce. A tak jsme se vydali na západ Čech kopírovat západní hranici tentokrát. A teď jsme nad vodní nádrží Nýrsko. Kousek odsud jsme se vyspali, dojedeme přímo na hráz a pak budeme pokračovat severním směrem podél západní hranice. A ještě bychom se taky rádi podívali, pokud vyjde čas, do přírodní rezervace Sos. Jo, na rašeliniště. Jsme tedy na vodním díle Nýrsko. Přehrada, která je zdrojem pitné vody pro Plzeňsko a Klatovy hlavně. Ode dna má 36 metrů. Píšou, že je tam viditelnost 8 až 9 metrů ve vodě. Jak je čistá. A to je pohled na přehradu Nýrsko ze spodu. Dojeli jsme až k hranici s Německem a chtěli jsme to tady vzít starou hraničářskou cestou, jenže ta je bohužel závorovaná, je tam zákaz, takže najdeme si nějakou jinou cestu nejblíž k hranicím. Takže jedeme dál. Projeli jsme osadu Fleky, což je v podstatě jeden statek, 4 řadovky a asi 2 baráky. Tak maličkatý, úplně u hranic. A teď jsme dojeli k obnoveným základům kostela vedle Fleků. A to bývalý i hřbitov tamhle nahoře. Máme další hraniční přechod. Jsme na místě, kterému se říká Výhledy, kde je památník spisovatele Jindřicha Šimona Bára. A se na něj podíváme
snad tam bude i pěkný výhled teda. Takže to byl ještě památník Jana Sladkého Koziny, bohužel přímo za ním je slunce, takže asi to bude špatně vidět. To je panečku chodský pes. Právě jsem se podíval do dutin chodského psa. Ten je ale teda krásný. Projeli jsme několika zaniklými vesnicemi. Byly tam vesnice Úpor, Pila a třeba Hasselberg. A teďka už jsme zastavili na parkovišti, odkud se jde k pramenu Radbůzy. A my bychom měli jít tamhle tím směrem asi 1,5 kilometru. Tak jsme došli k pramení Radbůzy. Tady, vytejka. Dorazili jsme k dalším pozůstatkům kostela svatého Jana Křtitele. Nachází se nad osadou Pleš a z Pleše dál už je pouze pak Německo, takže se budeme muset vrátit. Takže jsme dojeli za Rozvadov a stojíme u památníku, kde došlo ke slavnostnímu přestřížení drátů, který vedly okolo naší republiky, a tím došlo k odstranění a přerušení železní opony. No a pokusíme se jet tadyhle pohraniční rovnou cestou. Rovná dlouhá jak týden. Uvidíme, kam až nás to pustí a jestli tam někde zůstaneme spát. Snad jo, už se šeří, tak by to chtělo něco najít. Dobré nedělní ráno. My jsme se probudili tady na krásném plácku u farských rašelinišť, kde stála bývalá hájovna, které se říkalo Rendezvous. A přijeli jsme sem někdy kolem 6. večer. Seděli jsme, už tady byla tma, ale bylo to příjemný. A teď si dáme snídaní a pak pojedeme zase kopírovat hranici. Jdeme k přehradě Lučina. Pěšky. To asi všichni vidějí, ne?
Za mnou je přehrada Lučina, která má od 21 metrů. A opět je to zdroj pitné vody pro celý okres Tachov a tudíž se k ní nesmí a bohužel se nesmí ani na ní. No a bohužel došlo k tomu, co k cestování vozidly patří. Bohužel najednou auto začalo vydávat divné zvuky a po pár kilometrech se ozvala rána a už nejedeme. Tak čekáme na odtahovku a uvidíme, co se bude dít dál. Tak jsme naložený, jdeme domů.